Už to mezi námi tolik nejiskří. Slyšeli jste to někdy? Nebo byste to dokonce řekli o svém vlastním vztahu? Musím říct, že tohle je problém, se kterým se setkávám ve vztazích velmi často. A jako lektorka vztahu a intimity pracuji už 20 let. Velmi často slýchám, už to není ono, už tam ta přitažlivost tolik není, už to vychladlo. A pokud znáte něco podobného, vězte, že se potýkáte s něčím, co je velmi, velmi rozšířené. A musí to tak být? Absolutně ne. Velký mýtus je, že si myslíme, že to, že to mezi námi vychladlo, je jednou provždy. Ale tak to nemusí být, když se rozhodnete, že to bude jinak. A jak na to? Musím říct, že jako první se často nabízí takové prvoplánové techniky, jak si okořenit sexuální život. A jejich potíž je v tom, že velmi často nefungují. A můžou to být věci jako pořiďte si nové prádlo, naučte se znát erotogenní zóny svého partnera. Ale většinou ten zakopaný pes bývá o něco hlouběji. A já vám teď prozradím takové dva nejčastější faktory, které přispívají k tomu, že to mezi námi takzvaně vychládá a že už tam není tolik jiskry a vášně. Jedna z těch věcí bývá, že v průběhu doby, v průběhu vztahu, v průběhu těch let mohlo mezi námi dojít k řadě zranění. A to jsou taková ta zranění na duši, kdy mě třeba on tolik nevnímá, nebo ona si až moc stěžuje, pořád mi něco vyčítá a tak dále a tak podobně. A nebo tam došlo opravdu i k hlubším věcem, jako nevěra nebo z nějakého jiného důvodu pocit zrady. A tyto zkušenosti nás většinou uzavírají. Ať už je to nějaká větší věc, která nás zabolela, anebo takové to stokrát nic umořilo osla. A jak s tím potom nakládat? Je to opravdu o tom, abychom si dovolili znovu mít mezi sebou blízkost a dovolili si rozpustit tu zeď. Což nebývá úplně jednoduché, ale zdaleka to není nemožné a může to být i poměrně rychle. S tím pomáháme lidem například na retreatu pro páry. A pak je tam ještě druhá věc. A tou je takzvaná depolarizace. Právě depolarizace se podělí na tom, že najednou necítíme, že nás druhý přitahuje. Že nemáme úplně chuť jeden na druhého. Když je večer, tak radši jdeme spát. Není tam zkrátka takové to těšení nebo potřeba se sebe dotýkat. A do intimního života se třeba musíme dokonce i nutit, nebo je to takové vlažné, nemastné, neslané. A na tom se podílí právě depolarizace, nebo takzvaná opačná polarita. Co to je? Opačná polarita nebo depolarizace jsou velmi rozšířené v naší době. A souvisí to s tím, že my jako společnost nemáme úplně jasně ukotvené, co to jsou ty mužské a ženské role. Něco, co po dlouhá tisíciletí bylo pevně dané, se v současné době stírá víc a víc. A začalo to zhruba před 100 lety a velmi se tato změna v polaritách ženy a muže začala odehrávat po druhé světové válce, kdy si muži nechali narůst dlouhé vlasy, dali si do nich květiny a začali více užívat drogy, alkohol, tančit. Vlastně začali zastupovat ty takzvané ženské kvality a říkali láska, ne válka. A je to velmi přirozené, protože to byla reakce na tu velmi drsnou maskulinní energii, která ve válce pochopitelně ukázala i svou ničivou sílu. A tak se celá generace mužů částečně odklonila od té maskulinní síly a říkali, tak budeme žít teď, tady a teď. No jo, jenže co to udělá s ženou, která má muže, který žije tady a teď. Většinou nejpozději v době, kdy otěhotní, tak trošku znervózní, protože najednou neví, jestli ten muž tam zítra ještě bude. A to zase ženy a tak trochu donutilo k tomu, aby začaly víc zastávat ty takzvané maskulinní kvality, aby se opravdu postavili na svoje nohy, aby nebyly závislé na těch mužích, aby měli všechno pevně v rukou, ve svých vlastních rukou. A ženy začaly víc a víc zastávat ty dříve výhradně maskulinní kvality.
No a v dnešní době máme takový mix. A je to právě ten mix, který způsobuje určité bezvládí a který způsobuje tu vlažnou ložnici, kdy na sebe najednou nemáme takovou chuť, nechceme tolik jeden s druhým být. A je to konečná? Opět zdaleka ne. Protože polarita není jenom něco, s čím bychom se narodili, jo? Nebo ty mužské a ženské kvality. My všichni máme mužské a ženské kvality v sobě. Ale je to o tom, nakolik si dovolujeme tu či onu kvalitu žít, anebo ne. A to, co vnímám, že velmi chybí nám, že nám v dnešní době, je určitá kvalita uvolnění, lehkosti, hravosti, naladění se na potěšení, živost v našem těle. My jsme se tolik naučili přemýšlet, být zodpovědné, mít tak na bránku, plnit úkoly. Ale tohle všechno, když je toho moc, a ono toho často bývá moc na dnešní ženy, nám odebírá energii z těla. A my skončíme vyčerpané a stuhlé. A co se děje s muži v dnešní době? Samozřejmě ne se všemi, ale velmi často je pro muže běžné, že on vlastně tak úplně neví, pro co tady je. Nebo žije tak, jako by tu byl pro zábavu. A aby strávil hezký život, aby se měl dobře. A jakmile začne být něco méně pohodlné, například partnerka začne mít emoce a je nepříjemná, něco mu vyčítá, tak si třeba říká, to je nějaký zvláštní, to není ta láska, já už ji nemám rád, ukončíme vztah. Například. Samozřejmě ne, všichni muži se tak chovají, ale máme tendenci hledat v těch vztazích pohodu, radost, zábavu. A když to tak není, tak část lidí znervózní a říká si, tak to asi nebyl ten pravý, nebyla to ta pravá, tak raději půjdu hledat někam dál. A velmi málo mužů je také spojených s něčím, na čem jim v životě opravdu záleží. A to není hra, to není zábava, to nejsou dobrodružství, které se dají v tom životě prožít, ale je to něco, kde ten muž cítí, pro tohle žiju, tohle mi opravdu dává smysl. A to je i to, co mužům dodává tu maskulinní kvalitu. Ale není to jenom to, je to i pevnost, struktura, disciplína a i takové věci, jako svaly v mužském těle. A co to znamená? Znamená to, že my polaritu můžeme docela dobře ovlivňovat a jediné, s čím pak bojujeme, jsou naše zažité vzorce. Protože někdy se jako ženy až moc nutíme fungovat v těch maskulinních strukturách, plnit úkoly, být zodpovědné, nezodpovědnost, dělat to všechno na úkor svého psychického i fyzického zdraví. A zase muž se může potýkat s tím, že mu chybí testosteron, že mu chybí taková síla a drive do života. A tohle všechno lze ale doplnit. A protože vnímám, že to je obrovské téma v dnešní době, tak jsme spolu s Richardem Vojíkem, se kterým už od roku 2005 pořádáme kurzy pro páry, pro zlepšení partnerství, vytvořili formát kurzu, který se jmenuje Láska a polarita. A já tomu říkám transformační dovolená pro páry. Tenhle seminář má 5 dní, začíná ve středu večer a končí v neděli. A je plný zkušeností, praxí, vhledů a zážitků, které vám pomohou, abyste se jako ženy ve vztahu dokázali lépe uvolnit, nejenom ve vztahu, ale i v životě, a ve vztahu se mohli odevzdat a užívat si určitou lehkost bytí, radost, energii, a aby jako muži jste se cítili naopak pevnější, stabilnější, silnější, jasnější, v klidu a ve svém středu. Což je i takový základ, který vytváří tu potřebnou alchymii pro to, abyste se ve vztahu přitahovali. Abys jako muž měl radost, když vidíš svoji ženu a měl chuť se jí zmocnit. A aby jako žena si se s radostí odevzdala, uvolnila a změkčila v náručí svého muže. A to je to, co nám do vztahu dodává šťávu. A co nám ve výsledku dodává i takovou tu radost a energii a chuť do života.
Pokud je to něco, co vás zajímá, srdečně vás zvu na Láska a Polarita.